Tak, výborně, holky, kluci. Já si myslím, že je to úplně pecvat. Simčo, jak si něco říct, nevadí ti to jako? Vy děláte na schvály zase. Vy děláte to na plus, jako jo? Já vám chci něco říct. Já chci něco říct, Simčo. Že jsme jí dali málo prostoru na tancování, tak jak na schválně. Já už vím, co pomůže. Já si musím použít to kouzelné slovíčko. Schválně si to zabere. Prosím. No, vidíte? Jestli pak víte, jaké kouzelné slovíčko jsem použil? Ano. To víte, můj brácha po mně něco vždycky chce a já mu řeknu, použij kouzelné slovíčko, on řekne abrakadabra. Takže kouzelné slovíčko je prosím, to vám pomůže, vždycky, když něco budete po někom chtít, viděli jste to sami. Holky, kluci, zatleskejte si. Pořádně si zatleskejte. No a teď už půjdeme domů, že jo? No, co byste chtěli? Vy chcete jít domů do Lonky? Balónky, jo jasně, slíbili vám balónky a tak vám je samozřejmě brácha bude rozdávat a vaše asistentky. Brácho, zorganizuj prosím tě rozdávání balónky. Prosím vás, všichni 2 kroky dozadu, mám na vás, ale dáme vám balónky každému, jenom na vás mám jednu prosbu. Stojte tak, jak stojíte a kdo dostane balónek, tak ho bude mít takhle nad hlavičkou. Slibujete? No skutečně usmívat a mávat, aby bylo jasné, kdo má balónek v ruce, mává s ním nad hlavou a pouze ti, kdož mávají s balónky nad hlavou, nic jiného s nimi nedělají, tak se budou moci zúčastnit další soutěže dnešního krásného karnevalového odpoledne tady v Šikořicích. Mimochodem připomínám, že se prodává tombola, od 4:30 se prodává tombola, taky samozřejmě, dámy a pánové, připomínám, už to tady zaznělo, že naše akce pro děti podporuje pojišťovna Generali, to je taková pojišťovna štěstí a pojišťovna štěstí je ta pojišťovna, která dělá radost na akcích pro děti dětem, takže pokud chcete podpořit pojišťovnu, která podporuje akce pro děti, tak se pojištěte třeba u pojišťovny Generali. Nic. Kdo nám pomůže soutěž odstartovat, zakřičí já! A bude startovat už ne, takže jdeme. Budeme poukat do balónu tak dlouho, než vám važu nějaké praskne, kompresne, první hud mojho třetíku, budeme se jich ostatní si balónky budou moci navázat, nepamátku, abyste věděli, že na téhle krásné párty tady v Šikořicích byly balónky pojišťovny Generali. Můžeme odstartovat, všichni křičíme 3 a koukáme. Neucházíme těma zadečkama, já to slyším. Že jsou kvalitní, stejně jako produkty, které pojišťovna Generali nabízí. Nicméně, když si koukáme